večer. Milé dámy, milí pánové, vítáme vás na křtu moldavského čísla časopisu Plav. Vítáme tady jeho excelenci Alexandra Rodreanu, velvyslance Moldavska v České republice. Zároveň děkujeme ambasádě, že nám poskytla občerstvení a zároveň sladkosti, protože v Moldavsku teprve doznívají Velikonoce. Takže co dnes se bude dít? Dneska pokřtíme číslo a bude taková kombinovaná diskuze, kterou budu moderovat já, a diskuze se účastní Tereza Prima, která je zodpovědná za koncepci moldavského čísla, a pan doktor Jiří Našinec, překladatel a odborník na rumunskou a moldavskou literaturu. A tahle diskuze bude prokládaná úryvky z autorů, které jsme otiskli v tomto Plavu, a ty bude číst můj kolega Jakub. Čili uslyšíme i ty primární texty a i budeme o nich nějakým způsobem diskutovat. Takže nejdřív ze všeho si dovolím připít na moldavskou literaturu a na číslo Plavu, které uvádíme do světa. Na zdraví. Je to dobrý. Než začne diskuze, tak předám slovo jeho excelenci panu velvyslanci, který přednese zdravici od Svazu moldavských spisovatelů. Vážené dámy a pánové, dobrý večer. Doamnelor și domnilor, bună seara. Mă bucur să fiu aici împreună cu dumneavoastră. Dobrý večer, dámy a pánové. Těší mě, že tady můžu být dneska večer právě s vámi. Cu această ocazie frumoasă, lansarea unei ediții speciale a revistei Plav. Je to velice krásná příležitost, protože jde o křest, o uvedení speciálního čísla časopisu Plav, které je věnováno moldavské literatuře. Am aflat că nu este primul număr, nu este prima ediție acestei reviste dedicată scriitorilor și poeților din Republica Moldova. Dověděl jsem se dokonce, že to není první číslo časopisu Plav, které je věnováno moldavské literatuře. Și mă bucur că este acest interes și mă bucur că sunt mulți specialiști, mulți traducători talentați în Cehia, care contribuie la promovarea aceasta. To mě velice těší, protože mě těší, že tady v Česku existuje a projevuje se zájem o moldavskou literaturu, a také, že tu jsou mnozí velmi talentovaní překladatelé, kteří právě tu moldavskou literaturu překládají a uvádějí pro české publikum. Acum câteva luni, când am aflat că va apărea această ediție, l-am contactat pe Dumitru Crudo și i-am spus că uite ce moment important, plăcut este. Když jsem se před několika měsíci dověděl, že vyjde, že vychází tady to moldavské číslo časopisu Plav, tak jsem se náhodou potkal také se spisovatelem Dumitrem Krudem, kterého všichni tady samozřejmě známe, a sdělil jsem mu, jaká významná událost se chystá. Și cu această ocazie am primit recent un mesaj al Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova, pe care... A při této příležitosti prostřednictvím pana Kruda jsem obdržel nedávno poselství od Rady Svazu moldavských spisovatelů, a jestli dovolíte, tak vám toto poselství nyní přečtu. Já ještě pro pořádek uvedu, že pan ambasador přečte to poselství celé v rumunštině, abychom nekazili ten celkový dojem, a já si potom dovolím
přečíst to též v češtině. Consiliul Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova vă transmite, stimați editori și redactori ai revistei PLAV, ca și traducătorilor care au transpus în limba cehă poeziile și prozele scriitorilor din limba română din Republica Moldova, mulțumirile și recunoștința sa. Apreciem enorm de mult faptul că ați dedicat un număr întreg literaturii noastre, publicând interviuri cu scriitorii Vitalie Ciobanu și Dumitru Crudu, sau proze și poezii de Vladimir Grecu, Dumitru Crudu, Tatiana Țebuleac, Sasha Zara și Igor Guzun. Într-un număr ilustrat cu lucrări grafice excepționale, operele scriitorilor noștri transpuse în limba lui Milan Kundera și Bohumil Hrabal vor ajunge și mai ușor la public. Acest număr demonstrează din nou faptul că literatura română din Republica Moldova este parte a literaturii europene, iar Republica Moldova a Europei. Citind creațiile scriitorilor noștri, cititorul ceh va observa foarte multe similitudini între sensibilitatea românilor din Republica Moldova și a cehilor. Știm să înfruntăm glumind primejdiile și marele pericole istorice. Umorul ne-a ajutat să supraviețuim terorii istoriei. Cei care nu au simțul umorului au organizat deportări și au construit lagăre de exterminare în masă și au pornit războaie devastatoare și absurde. Poporul ceh și poporul român din Republica Moldova au simțul umorului și au preferat să construiască cârciumi și teatre decât pușcării sau bombe. Literatura publicată în acest număr este o expresie a acestei filozofii de viață și asta îl face pe scriitorii români din Republica Moldova să fie înrudiți cu scriitorii care Iaroslav Hašek sau Milan Kundera, adică să fie scriitori europeni. Vă mulțumim încă o dată pentru contribuția dumneavoastră atât de importantă la promovarea literaturii române din Republica Moldova. Dacă în viitor Republica Moldova va deveni parte a Uniunii Europene, lucrul ăsta o să-l datorăm în primul rând dumneavoastră. Consiliul Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova, 14 aprilie 2023. Takže teď jsem vám slíbila tu českou verzi, která není tak krásně zvučná jako ta rumunská, no ale obsahově řekněme. Takže jde o poselství Svazu spisovatelů Moldavské republiky. Vážení redaktoři a vydavatele časopisu PLAV, vážení překladatelé, kteří jste převedli do češtiny prozy rumunských spisovatelů z Moldavské republiky. Rada Svazu moldavských spisovatelů si dovoluje vyjádřit vám své poděkování a svou vděčnost. Vysoce oceňujeme to, že jste celé jedno číslo vašeho časopisu věnovali naší literatuře a uveřejnili jste v něm rozhovory s Vitaliem Čobanem a s Dumitrem Krudem a dále prózy, jejichž autory jsou Vlad Greku, Dumitru Krudu, Tatiana Cibuleak, Saša Zara a Igor Guzun. Toto číslo s výjimečně zdařilými ilustracemi čtenářům jistě usnadní seznámení se současnou tvorbou našich spisovatelů, převedenou do jazyka Milana Kundery a Bohumila Hrabala. Toto číslo PLAVu znovu dokazuje, že rumunská literatura vznikající v Moldavsku je součástí evropské literatury a že Moldavská republika je součástí Evropy. Při četbě proz našich spisovatelů si český čtenář nepochybně všimne podobnosti mezi senzibilitou moldavských Rumunů a Čechů. Jedna z těch zásadních podobností spočívá v tom, že umíme vzdorovat velkým historickým nebezpečím a pohromám pomocí humoru a vtipu. Humor nám pomohl přežít teror dějin. Ti, co postrádají smysl pro humor, organizovali deportace, budovali koncentrační tábory a vyvolali ničivé a absurdní války. Češi, stejně jako Rumuni v Moldavsku, mají smysl pro humor a vyznačují se tím, že umějí stavět pivnice nebo vinné sklepy a divadla také. A to daleko lépe než věznice nebo bomby. Prózy publikované v tomto čísle PLAVu jsou výrazem této životní filozofie a současně dokladem příbuznosti moldavských spisovatelů s autory, jakými byl Jaroslav Hašek nebo jakým je Milan Kundera.
to je dokladem toho, že jsou evropští spisovatelé. Ještě jednou vám děkujeme za váš neobyčejně významný přínos k popularizaci rumunské literatury z Moldavska. Pokud se v budoucnu Moldavská republika stane členskou zemí Evropské unie, budeme za to vděčit především vám. Rada svazu spisovatelů Moldavské republiky dne 14. dubna 2023. Vreau să mulțumesc doamnei Valentova, domnului Nașineț. Vreau să-i poděkovat paní Valentova, panu Nașicovi. Domnului Andrei Vinș și doamnei Tereza. Andrei Vinșovi, pani Tereza Primac. Pentru organizarea acestui eveniment și pentru contribuții la editarea acestui eveniment. A přínos, který dáváte v moldavské literatuře, tím, že vydáváte čísla věnovaná moldavské literatuře. Mulțumesc mult. My moc děkujeme jak jeho excelenci panu ambasadorovi, tak i paní doktorce Valentové za tlumočení. A nyní se přesuneme k diskuzi. Číslo, které tu dnes křtíme, si můžete samozřejmě tam zakoupit. Můžete si zakoupit i starší čísla, která se týkají Besarábie, která se týkají Rumunska, i nějaká příbuzná čísla. A my se přesuneme k tomu, co vlastně stálo v pozadí příprav tohoto moldavského čísla. Když jsem před rokem se ujímal toho, že tedy budu odpovědným redaktorem moldavského čísla, zároveň už jsem tušil, že to bude poslední číslo Plavu, které budu vypravovat do světa, takže jsem to chápal trochu i symbolicky, že po tom rumunském čísle následuje číslo moldavské. Vidím tady stejné známé tváře z česko-rumunské společnosti a jsem rád, že to nějakým způsobem pomáhá přibližovat, řekněme, menší evropské literatury českým čtenářům. A to jsem bohužel ještě netušil, jak moc některé texty v tom čísle budou aktuální. Zejména některé texty, které tematizují válku v Podněstří. A to bohužel mě ani nejhorším snu nenapadlo, což píšu i v tom úvodníku. Když se dříve řeklo Moldavsko, přiznám se, že jsem absolutně netušil nic o tamní kultuře. Stěží jsem tušil hlavní město, to asi jsem věděl, že to je Kišiněv, ale měl jsem trestuhodnou vlastně mezeru ve znalostech. Možná jsem věděl, že v Moldavsku se dělá dobré červené víno, protože můj táta je fanoušek vína, takže ten věděl, že moldavské červené víno je opravdu dobré. Ale to bylo všechno. A došlo mi, že podobně na tom budou i naši čtenáři, že třeba nebudou vůbec vědět nic o moldavské literatuře. A proto mi přišlo jako skvělý nápad udělat právě moldavské číslo. A nezvládl bych to sám, takže chtěl bych moc poděkovat všem překladatelům a překladatelkám a zejména Tereze Primak, která stála za tou celkovou koncepcí, to ona vybrala autory, ona dala dohromady tu myšlenku, to ona vlastně sestavila to číslo, já jsem většinou jenom posílal e-maily. Takže moc děkuju Tereze, nechala na tom hodně, hodně práce. A tím bych právě možná začal. Chtěl bych se zeptat Terezy, jakým způsobem postupovala při výběru té koncepce. To znamená, jaké autory a autorky tam zahrnula, proč je tam zahrnula a proč tam třeba není poezie, proč je to pouze próza a tak podobně. Čili Terezo, prosím tě o komentář ke koncepci čísla. Tak teď bych chtěla říct, po té, co jsem vyslechla tu zdravici, že jsem vlastně vůbec netušila, co tím svým nevinným nápadem způsobím. V dobrém teda. Já jsem přišla s více nápady, ale tento byl tak nějak nejméně okoukaný, že rumunské číslo bylo právě nedávno předtím, takže to moldavské bylo už jedno před 10 lety, ale obecně samozřejmě se méně z této oblasti prezentují. Každého autora jsem vybrala vlastně, nebo na každého jsem přišla úplně jinak, tak jakým jsou, když se jenom takto pořadí tady, tak jak jsou tady Vlad Greku, tak z osobních důvodů jsem se začala zajímat o
problematiku Podněstří a té, no, Podněstří a chtěla jsem si přečíst nějaké autory, zajímalo mě, jestli někdo to nějak zpracoval, tu podněsterskou válku. A úplně náhodou jsem objevila pana Greka. Tak, Saša Záry, to byla ještě větší náhoda, ono je to vlastně pseudonym autorky a doporučil mi ji autor rumunský, kterého jsem překládala a říkal mi, za žádnou cenu ji nesmíš říct, že jsem ji za tebou, ne, že jsem tě za ní poslal já, protože my se dost nemáme rádi v tom profesním světě, že kdybych by to věděla, tak se mnou možná vůbec nebude bavit. Ale podařilo se mi se neprozradit. Igora Guzuna jsem objevila na trhu, veletrhu moldavských vín u Bukurešti. Tam byl stánek i s knihami a tam byla právě jeho kniha. A já jsem si, zpětně jsem si na ní vzpomněla, tam byl takový velice křupavě a chutně vypadající pecen chleba na obalce. A to se mi vybavilo a mrzelo mě, že jsem si ji tehdy nepořídila. Ale rozhodla jsem se teda pana Guzuna oslovit a následně mi on sám tu knihu poslal poštou dokonce z Moldavska. Tak. Bez Dumitra Kruda jsem si říkala, že moldavské číslo být nemůže. A když nám jaksi s... jak by se to řeklo slušně, vyhořel nám jeden jiný text, tak jsem trochu na poslední chvíli využila štědrou nabídku Jarmily Horákové, která měla přeložený text Tatiany Cibuliak, což se nám vlastně velice hodilo, i když Dumitru Krudu v tom rozhovoru prozradil, tedy, že je to nejprodávanější, nejpřekladanější moldavská autorka, tak vlastně bylo super, že ji tam můžeme mít. Vlastně vím, že někdy jsou sociální sítě, někdy to s nimi my mladí možná přeháníme, ale teď jsem za ně velice ráda, protože vlastně všechny ty autory jsem oslovila na sociálních sítích a se všemi jsem se přes ně spojila. Prostě přes Facebook jsem si je našla, oni tam byli tak aktivní, že mi ochotně odpovídali a tak. A minimálně se mnou taky jsem mohla konzultovat ten překlad a vlastně všichni nám i Dumitru Krudu, i Vlad Greku, i Igor Guzun nám přímo řekli, které z těch vybrali ty krátké texty, které máme použít. A všichni byli velice rádi, že jsme je oslovili samozřejmě, nebo samozřejmě byli velice rádi. Pak ten esej vlastně, tam šlo o to, jestli se nám povede najít něco už existujícího, anebo jestli požádáme někoho, že by nám ho napsal na míru. Pan Našinec mi doporučil Vitalie Čobana, se kterým byl v tom minulém čísle rozhovor. Tak bylo to takové nahnuté, protože měl spoustu práce a vůbec takový turbulentní rok. Ale nakonec se to povedlo, takže vlastně ten esej, který si tam přečtete, je naprostý unikát a prostě ho musela překládat paní Libuše Valentová, protože... No, ano, protože... Ale... No, super, super, super. No, tak Igora Guzuna jsem si usyslila pro sebe. Pana Našince jsem oslovila například Vlada Greka, protože tam byla spousta regionalismu a rusismu a jak si jsem věděla... Pardon, kdo to slyšel na předchozím večeru, a já to musím říct znova. Jak pan, jste nám povídal ve škole, že první autor, kterého jste překládal z moldavské literatury, byl psaný ještě azbukou, takže jsem tušila, že prostě tyto znalosti budou potřeba pro Vlada Greka. Tak. Já jsem si to musel přečítat na hlas. Co se týče Saši Záry, což v té chvíli měla být jediná žena, která bude mezi autorkami zastoupena, tak mně připadalo, že by bylo dobré, kdyby ji překládala také žena, tak jsem oslovila Klaru Našincovou a Dumitru Krudu si ohromně vychvaloval, jak se o něj krásně starala Jiřina Vyorálková v Praze při jeho rezidenci.
takže tu jsem oslavila s překladem jeho textů. A zároveň jsem tedy využila toho, že byl loni v létě 2 měsíce v Praze a mohla jsem ho vyspovídat naživo, že to bylo takové osobnější, než kdyby se to odehrávalo jenom přes počítač nebo telefon. A teď nevím, asi jsem zapomněla na nějakou část otázky. Jo, poezie, tak. Číslo je zaměřené na prózu. Teď bych se mohla vymlouvat na to, že to předchozí rumunské bylo plné poezie, tak jsem nechtěla být monotónní, ale pravda je taková, že já sama jako překladatelka mám z poezie respekt a to až... No, jako překladatelka s ní mám veliký respekt a jako čtenář zase mám málo načteno, tak jsem, abych se v tom cítila jaksi komfortně, tak jsem zvolila, že tam bude proza v tomto čísle. Děkuju za upřímnost. Já myslím, že to číslo vůbec neubralo, a naopak. A je pravda, že to minulé rumunské číslo bylo zase o poezii, takže se to tak i hezky sešlo historicky. Další otázka, kterou bych měl, je taková záměrně obecná. Možná mě nebudete mít rádi za tu otázku, omlouvám se. Ale mě by opravdu hrozně zajímalo, jakým způsobem vy sami, a každý to určitě budete vnímat jinak, chápete moldavskou literaturu, v čem je pro vás specifická, v čem byste dokázali českým čtenářům nějakým způsobem vytáhnout to podstatné z moldavské literatury, co ji třeba činí unikátní oproti literaturám jiným, nějakým větším, řekněme. Čili poprosím o odpověď jak Terezu, tak pana Našince. No, to je otázka dosti zapeklitá. Domnívám se, že bychom museli udělat nějaký exkurs do dějin, protože ona, ta moldavská literatura, i třeba v kontextu sovětské literatury jako takové, nebo literatury sovětských republik, měla určitá specifika. Jakýmsi praporečníkem moldavské literatury byl tehdy s povolením úřadu Jon Druce, který prostě byl chápán jakožto určitá kvintesence besarabského ducha, ale paradoxní na tom je, že on vlastně oficiálně prosazovanému dogmatismu čelil dogmatismem jiného druhu. On vycházel prostě z pozic rumunského poparanismu z počátku 20. století nebo ruského národnictví a dochází v jeho díle k takové apoteóze venkovského patriarchálního života založeného na tradicích, které vytváří vlastní mytologii. Tato mytologie je v podstatě v příkrém protikladu k hodnotám, které hlásají autoři měští. Takže svým způsobem to byl jakýsi anachronismus, ale ve své době sehrál nezaměnitelnou úlohu, protože vlastně on, nejen on, ale spousta moldavských autorů té doby čelila té doktríně socialistického realismu tím, že psala hodně lirizovanou prózu se spoustou přírodních motivů, obraz cela se do minulosti, především do doby Štěpána Velikého. A navíc proti proklamovanému oficiálnímu optimismu se vyznačuje značnou baladičností, která je například velice, velice patrná v kratší proze Jona Druci nazvané Tojagul Botrinecí o ovčákovi, který je prostě vyvezen, deportován na Sibiř, tam umírá, ale na tom hrobě prostě vyroste velice svěží živá tráva, jakožto symbol přežití i za velice nepříznivých podmínek. Čili toto platí, řekněme, až do období 60. let, kdy nastává jakýsi zlom, dochází už prostě k, dalo by se říct, k jakémusi národní obrodě, kulturní obrodě, kdy takzvaná generace třetího oka, především představovaná básníky,
zase buduje na těch tradičních národních hodnotách. Je tam velice, především v době, teda v tvorbě Grigore Viera, je veleben, pěstován kult matky jakožto udržitelky života, kult přírodních živlů, pramenů, nebe a tak dále. A demitizováno všechno, co je světské, co je časné. No a v době tedy gorbačovovské pěrestrojky, kdy dochází prostě k zedmutí jaksi národního uvědomění a emancipace i kulturní, tak nastupují do literatury autoři, kteří prostě už nemuseli dělat žádné úlitby momentálním bohům. A po vyhlášení tedy moldavské nezávislosti v roce 1991 prostě měli otevřeny hranice. Mnozí studovali na rumunských univerzitách, například Dumitru Krudu a Julian Čukan studovali v Brašově. Dostali se i pochopitelně na západ. A obrovská výhoda byla v tom, že většina těch mladých autorů je členy jak moldavského, tak rumunského svazu spisovatelů. Jim šlo především o to synchronizovat vývoj moldavské literatury s vývojem literatury někdejší metropole, čili je to boj o synchronizaci. Zpočátku, tedy kolem toho roku 1991, tak v popředí stojí poezie, která ovšem je to taková ta poezie, oni říkali 48nická s odkazem na revoluční rok 1848, kde vlastně ty hodnoty jsou spíš etické než estetické, ale svůj účel to splnilo. Byla to poezie burcující, která brojila proti takové tomu liknavému přístupu k národnímu povědomí a tak dále. Dnes bych řekl, že prostě ten proces je dávno završen, že moldavská literatura a rumunská literatura splývají. Moldavská literatura je i literatura, kde dochází nejen, že se dohnala určitá ztráta, která tam byla, protože vzájemné kontakty byly násilně přerušeny. Rumunské knihy se vůbec v Moldavsku nedaly koupit. To člověk musel do Kyjeva nebo do Jalty. Ale třeba dochází tam i k výbojům naprosto nečekaným, jako je třeba román Necro Titanium, první punkový román v moldavské literatuře. No a navíc moldavští autoři se prosazují i v zahraničí. Viz Tatiana Cibulák, žijící ve Francii, píšící rumunsky, stejně tak Lucrecia Brledánu, také v Paříži. Spousta autorů přesídlila do Bukurešti, Liliana Korobka nebo Aura Christy, která je tuším dokonce šéfredaktorkou prestižního literárního časopisu Lucia Farul. Takže ten proces synchronizace je završen a dneska můžeme moldavskou literaturu považovat za prostě zcela integrální součást evropské a světové literatury. Asi tak. Děkuju. Prosím. Jaký je tvůj pohled? Musím ještě odpovídat na tu otázku tady po tom exkurzu. Ano, protože mně bylo jasné, že odpověď pana doktora Našince a tvoje bude na to nahlížet z jiného úhlu pohledu, takže prosím. Rozhodně. Připomněl jste mi něco, na co naráží Dumitru Krudu v tom rozhovoru o těch panrumunských nakladatelstvích z Moldavska, které mají i distribuční síť na obou stranách hranic, takže Ark a Prut, jestli se nepletu. No, takže ačkoliv teda asi ještě jak to říct? Debaty o možném připojení Moldavska k Rumunsku asi ještě budou dlouho vést.
tam je to diskutabilní, ale co se týče té literatury, tak ta je taková, jak pan Našinec řekl, už tam k tomu sjednocení nebo prolnutí nějak došlo. No. To je diskutabilní, protože prostý občan Moldavské republiky, bohužel v něm ještě přežívá homosovětikus. Zvlášť pokud je o venkovské obyvatelstvo. To jsem nechtěla odklonit ten hovor. Já bych asi tak nějak řekla, že od určité doby dělám ráda věci jinak než většina mých vrstevníků, nebo tak, jak by asi řekla maminka, že proč jsem se nezačala učit třeba portugalsky, že to bych měla mnohem větší rozsah, že ve spoustě zemí a že takhle se domluvím jenom v zemi jedné. Já říkám, ne, mami, ve dvou. Jo? A tak jsem si to prosadila a tak mě nějak baví dělat, jak si to promo, protože, jak říkal Ondra o tom, že věděl, že se dělá v té oblasti, umějí pěstovat a vyrobit dobré červené víno, tak spousta lidí vlastně toho ví podle mého názoru méně, než by bylo záhodno, že ta oblast má opravdu co nabídnout, jak gastronomicky, tak kulturně, literárně. A tak jsem si říkala, že bych k tomu ráda přispěla, k tomu rozšíření povědomí, protože vlastně sama jsem studijně i pracovně žila nějakou dobu v Rumunsku a Moldavsko jsem tady navštívila jenom jako turistka, ale připadají mi ti lidé takový pohostinní, velice milí, takový nějaký genius loci, srdeční prostě. Já nejsem, jsem spíš takový dojmolog, co se týče vína, ale třeba mi, doufám, že nikoho neurazím, ale vždycky mi připadalo, že trošku tom v České republice na červené víno chybí sluníčko, ale v Moldavsku prostě tam je i to sluníčko, i to srdíčko, jak pro víno, jak ve vinařské oblasti, tak v té lidské a kulturní, no. Tak děkuju. Byla ráda, aby to mohli objevit i další. Teď tě podezírám z toho, že si tady děláš promo na svůj budoucí business nápad, založit si cestovní kancelář po evropských vinicích a kam chceš zapojit Moldavsko, ale to je v pořádku. Ne, to Moldavsko má být hlavní destinace. Super, takže ale to je jaksi ještě víc v plenkách než nápad na doktorát, který se v oblasti moldavské literatury, který se mi zrodil v hlavě v průběhu práce tady na tom čísle. No. Protože jako doktorantský student bych tě možná od toho měl zarazit, ale no tak to je právě ta debata, kterou můžeme přenést až po oficiální do neoficiální části víno. Programu ke skleničce vína. No. Děkuju moc oběma a nyní nastal čas na první ukázku a tou, pokud se nepletu, bude Vlad Greku, kterého do češtiny převedl pan doktor Našinec. Důležitá věc, vše, co je řečeno do mikrofonu, je zaznamenáno, co není řečeno do mikrofonu, není zaznamenáno. Starý film. Dneska je neděle a máma na verandě sleduje film v televizi. Dívá se velice pozorně, ruce schované pod zástěrou a hlavu mírně předkloněnou, obočí zvednuté a na tváři zapomenutý úsměv, jako by se sama podílela na událostech probíhajících za obrazovkou. To je o, vysvětluje máma babičce, která s nepřítomným pohledem poklimbává na gauči. Máma neznala jména protagonistů. O znamenalo ona a označovalo klíčovou postavu filmu, zatímco on byl zpravidla manžel anebo přítel hlavní hrdinky. Starý televizor s okrouhlou obrazovkou, usazený na servírovacím stolku, měl špatný, trhaný obraz, který se občas ztrácel za vodorovnými čarami, aby se po pár vteřinách znovu objevil. Nalevo stál masivní trojdílný prádelník se dvěma dvířky po stranách a velkým zrcadlem uprostřed.
prádelník, který máma otevírala, kdykoliv měli přijít hosté, a ukazovala jim časem nastřádané prádlo. Opodál byl stůl, lednička značky Zima a bíle natřená kreda. Vpravo zdobil stěnu obrovský ručně tkaný selský koberec černé barvy s řadami růžových květů a zelených listů. Také výstavní kousek pro návštěvy. Vešel táta s mokrýma rukama. Pšt! Vyžádala si máma ticho, aniž odtrhla oči od obrazovky. Mrkni se do zásuvky u stolu. Táta se chvíli díval na televizi, aby zjistil, co tam mámu tak upoutalo. Přistoupil k aparátu, otřel si ruku o kalhoty, upravil anténní konektor, bouchl do televizoru pěstí, srovnal kontrast obrazu a zamířil opět za matku, která seděla na židli u vchodu. Už si ten film viděla, ne? No a ohradila se máma, unesená výjevem z filmu. Táta zašel do kuchyně, s oblibou umýval nádobí horkou vodou, ale bez hadru se mu do toho moc nechtělo. V televizi rudoarmějci odložili zbraně a začali s ukrajinskými vesničankami v národních krojích křepčit jako o život. Tančili jako profesionálové. Taky, že pro natočení těchto scén pozvali do Kišiněva umělce ze souboru lidových tanců Žok, kteří byli přestrojeni za Ukrajinky a kotovského vojáky. Tohle je dcera komandýra, ale on to neví, prozradila máma zápletku filmu. Babička otevřela oči, zadívala se někam nad televizor na sklenice s nožkou za sklem příborníku a znovu zadřímala. Přišla už večer, pěšky, jak měla ve zvyku celou řadu let, z vesnice Lunga Nua. Urazila zhruba 18 kilometrů. Mně připadalo, že se taková vzdálenost ujít nedá, třeba že táta vyprávěl, že když byl velký jako já, párkrát došli pěšky až do Kišiněva. Vyrazili na večer a k ránu byli na místě. Babička nám dětem dala každému po 15 kopějkách z peněz, co přechovávala zavázané v cípu šátku. Věděli jsme, že penzi má 10 rublů, ale jak byla od dětství zvyklá nuzovat, dokázala z toho vyžít. Protagonisté na obrazovce se rozespívali hlasy operních pěvců. Máma nespouštěla z televizoru oči. V době dospívání zástupci zvláštního týmu, který projížděl Moldavsko a severní Bukovinu křížem krážem a vyhledával talenty, jak se to tehdy dělalo, mámě nabídli, aby šla studovat do Kišiněva a stala se interpretkou lidových písní. Měla fenomenální hlas, vystupovala na všech zábavách a později zpívala truchlivé písně o pohřbu. Znala i ohromné množství písniček a žertovních popěvků o trampotách jednoho cikána, který měl hodně společného s hloupým Honzou. Navíc byla moc hezká a to po ní zdědila i má mladší sestra, v jednu dobu nejkrásnější slečna Dubesa. Ale takhle se máma zpěvačkou nestala. Nevlastní otec jí na studia jít nedovolil. Měl na starosti asi 12 dětí a větší z nich, mezi něž patřila i máma, museli pracovat, aby rodičům pomohli vychovat ty malé. A teď, jak poslouchala ony křišťálově čisté hlasy, jako by viděla svůj nenaplněný sen. Dveřmi na verandě vešla má mladší sestra a šlehla po mně drzým pohledem, cože vysedávám na gauči vedle babičky. Vyplázl jsem na ní jazyk a ona se zašklebila a začala ječet. Máma ji vzala na klín a konejšila ji. Pošeptala jí něco do ucha. Po otevřenými dveřmi nás poctil návštěvou kocour. Film ani babička ho nijak zvlášť nezaujal. Vykulil na nás své žlutozelené oči a vešel majestátně dál do domu. Film mezi tím skončil. Banditi, hloupí jako bota, se spili pod obraz. Rudoarmějci je za pomoci ženských ze vsi zlikvidovali a kránu za hlasitého zpěvu odtáhli naplňovat sen proletariátu světovou revoluci. Máma vyšla ven s naší malou v náruči, aby viděla, co dělá táta, a připravila mu něco k zakousnutí. Stala i babička, unavená vysedáváním na gauči,
a šla se do kuchyně napít hrnku vody. Najednou se z domu ozval stařenin jedovatý hlas plný rozhořčení. Kristova noho, aby vás husa kopla! Kdo nechal ty dveře otevřený? Ta potvora mizerná obrala všechny kosti. Kšs! Mrcho! Kocour vyrazil z domu jako žíznivá čára. Na prahu dveří dostal smyk, jako by ryba, kterou sežral, byla marinovaná v baldriánových kapkách. Z čista jasna se tu objevila máma s tátou, aby zjistili rozsah katastrofy a proklínali kocoura a slibovali mu krušné časy, zatímco já a sestra jsme se kuckali smíchy. V televizi začaly zprávy. Brežněv, obočí jako dvě pijavice, náruživě líbal nebohého hosta z jedné socialistické země feudálního typu, na ruský způsob ho oblemtával plnými ústy a táta, naštvaný na kocoura, přiskočil a televizor nám vypnul. Děkuju. A ten text, který jako právě přečetl, patří k těm, řekněme spíš jako nostalgickým, které Vlad Greku napsal, ale v tom čísle Plavu, které dneska křtíme, jsou i mnohem temnější texty. Texty, které nějakým způsobem popisují trauma a jak jsem se dozvěděl, tak některé ty texty jsou z části autobiografické. Mohl byste to nějakým způsobem okomentovat, doktore? No tak já, abych pravdu děl, tak toho o autorovi moc nevím, jenom to, co jsem se dočetl na přebalu. Jisté je, že on se té války na Dněstru v roce 92 osobně zúčastnil a vydal o tom i svědectví v jedné knize, takové poloreportážní, polodokumentární. Já chápu, proč tam byl zařazen, jednak kvůli té tematice, že, která tady zatím nebyla prezentována. Prezentovaná bude, až vyjde ta nová knížka Dmitra Kruda, kterou tady právě dokončil. Tam reflektuje nejen, v podstatě jsou tam veškeré traumatizující momenty z novodobých moldavských dějin, ale i válka na Ukrajině, takže to je velice aktuální. Zajímavé, přestože tato povídka, jakož i ostatní, jsou psány tradičními vypravěčskými metodami, tak bylo to zajímavé jazykově, což tedy na tom českém překladu se ani tak neobráží. Byly tam tedy ty různé regionalismy z Podněstří, s kterými jsem si mnohdy nevěděl rady, i když on na konci té knížky měl jakýsi poznámkový aparát, kde vysvětloval některé termíny, ale ne všechny. No, tak jsme nelenili a spojili se s Julianem Čokanem a ten ku podivu to neznal taky. Až pak manželka, která teda je napojená na Facebook, já nikoliv, tak se dokázala spojit s autorem a on nám vytrhl ten z paty. Jisté tedy je, že svým způsobem je to záležitost průkopnická, protože zatím tady nevyšlo nic, co by právě se týkalo onoho ozbrojeného konfliktu s Podněsterskem v roce 92. Já mám zároveň pocit, že spousta lidí o tom Podněsterském konfliktu ani nevěděla. A možná smutné okolnosti nás donutily k tomu nastudovat si něco i o dějinách Moldavska a vidět tam určitý paralely. Vlastně zpět. Zmiňuje se o tom i Nikolaj Rusu, kterého jsem také překládal v románu Krysiáda. Čili až vyjde nová kniha Dmitra Krudu, tak tam to bude nějakým způsobem opět tematizováno nějaké větší šíři. A kdy vyjde? To ví Bůh a svatý Václav. Já jsem to odevzdal nějak začátkem ledna, protože jsem to chtěl mít z krku k novému roku. No a dal jsem to tedy panu nakladateli Štenglovi, ale jelikož nakladatelství se zaměřuje především na poezii, tak pochopitelně
pekuniárními statky příliš neoplývá. Takže jsme museli počkat, ale naštěstí v polovině května nějak je druhé kolo, kdy se mohou podávat žádosti o dotaci na naše ministerstvo. Takže já mám za úkol jenom napsat nějakou anotaci a oni by to mohli už tam pomalu podat. Moc se těším osobně. Terezo, ty jsi překládala Igora Guzuna, což jehož text, když jsem je srovnal s tím, co psal Vlad Greku, tak mi přišly jako takové pohlazení. Najednou nebyla tam válka, svištící kulky, ani smrt lidí, které máme rádi. Jak ty jsi přistupovala k Igoru Guzunovi a k těm jeho textům? Protože ono se to zdá jako velmi jednoduché, takové črty, vlastně takové krátké příběhy, aforizmy, ale na druhý pohled to muselo být nesmírně složité převést do češtiny tak, aby to neznělo banálně, ale aby tam zůstalo ten význam, který je v tom podle mě mnohem hlubší. Mohla bys to prosím nějak okomentovat? A ty už jsi skoro odpověděl sám. No vidíš. Z velké části. Ne, máš naprostou pravdu v tom, že ono se to jevilo tak banálně, může se to jevit jako taková repetitivní struktura, že láska je když ne. Ne každá věta tím začíná, ale takovéhle opakující. Ale zachytit tam nějakou tu atmosféru, bylo tam na rovinu se přiznám jedna nebo dvě slovní hříčky, které jsem prostě byla jaksi nucená smazat, protože to nešlo. Jednu jsem... Ne. No, ano, jednu zapeklitou jsem vyřešila tady s pomocí pana Našince, ale další bohužel ne, ale každopádně on, Igor Guzun, založil stránku štyrpozitive.eu, neboli dobré zprávy, že se a mediální agenturu má, kde si sám i tu knihu vydal a nejen tu, ale on se právě rozhodl programově, že bude šířit ty dobré zprávy, že těch špatných se valí odevšud na nás víc než dost, že trošku toho světla do světa chce vnést, no. Což se mi líbilo, no. Já jsem se vlastně předem, ještě když jsem vůbec ty autory vybírala, hledala někoho dalšího, tak jsem se ptala pana Našince, jestli vůbec nějaká jako žánr komedie tam existuje v té literatuře, nebo něco trochu veselějšího a nějak jsme nemohli na nic přijít, no. Ale vlastně nemusí být nutně komedie, ale něco trochu odlehčenějšího, tak to mě připadalo fajn na něm. No. A on je velice aktivní na sociálních sítích, i tam přidává třeba video, recituje ty své básně a byly nějaké zhudebněny i v cizích jazycích, tak no. Děkuju. To s tou komedií, a už to zaznělo i v té zdravici od Svazu moldavských spisovatelů, která tady zazněla. Tam se opakovalo slovo humor a to mi přímo nahrálo, protože to byla jedna z otázek, které jsem si připravil i doma. Já se o humor zajímám i odborně v disertaci, takže mě by obrovským způsobem zajímalo, zda se dá mluvit o nějakém jako specifickém moldavském humoru, nebo jak by se dal ten humor charakterizovat. Protože o české literatuře se často říká, že to je samý švejk a tak podobně. Každý třeba zapomněl na pana Broučka od Svatopluka Čecha, což je podle mě mnohem lepší postava než švejk. A teď mě by zajímalo, když to tedy i bylo v té zdravici, že humor je tedy nějakým způsobem ten lék na to, že je lepší postavit pivnici a produkovat humor, než postavit koncentrační tábor, což je jako velmi silné sdělení, velmi kontrastující. Tak je něco, co je Čechům třeba z moldavského humoru nějakým způsobem známé, přenositelné, co by fungovalo i v českém kontextu, nebo se to vždycky ztratí v překladu? Já teda nemám ten vhled tak hluboký jako pan Našinec, ale a nechci pořád mluvit o tom, o Dumitrovi Krudovi, ale on je takovým tím z toho, co jsem sama četla, takovým tím
zastáncem toho ironického humoru. I on sám vlastně mluvil o těch vlivech, které... Jo, jak se dočtete v tom rozhovoru, tak vlastně ta generační záležitost, že mu se tam... To je naprosto geniální, ta, o té hladovce, ten krátký příběh, tak... Tenhle ten způsob humoru bych řekla, že tady docela může rezonovat. No. Už jenom díky právě té podobnosti s Kunderou, případně s Hrabalem, tak tohle je to, o čem můžu promluvit i sama. No, já se domnívám, že tedy český humor a rumunský, potažmo moldavský, mají mnoho společného. Je to prostě humor malých národů, které dějiny spíš podstupovaly, než tvořily. Já tomu říkám janusovský humor. No. Rumunsky se říká afáče hazdenekas, čili dělám si z něčeho legraci, abych se nedal do bariku. No. Čili to je nám společné a to mi připadá, že je velice sdělné obou straně. Já měl podobnou myšlenku, když jsem četl právě ten krátký příběh o té hladovce. To bylo skvělé. Od toho jsem se opravdu smál nahlas. Tam jsem poznal některé rysy vlastně toho českého humoru. Takové to, jako jdeme dělat něco velkého, nakonec skončíme, že jdeme někam do hospody. A... Tak, tam jsem přesně cítil toho Hrabala. Nevím, jestli Kundera, ale Hrabala jsem tam cítil rozhodně. Dá se tedy říct, že ta zkušenost toho malého národa, vlastně zakoušení toho traumatu nebo nějakým způsobem, že ty velké dějiny šly kolem nás a my jsme nějakým způsobem zůstali ve vleku často, ačkoliv to je trošku klišé, ale zároveň je to asi nějaká určující zkušenost, že to tedy je něčím společným. Dobře, dáme Jakube druhou ukázku. Čili druhá ukázka, která zazní, je román Saši Zár Vykořenění. Už od prvního dne nesla Kluž jméno Alice. Veškerou motivací pro každodenní činnost v tomto městě, motivací k tomu, abych se přemístila z bodu A do bodu B, snad i důvodem, proč jsem se přestěhovala jinam, do jiné země, daleko od domova, nebyla fakulta, budoucnost ani všechno, co se ode mě ještě očekávalo. Ale byly to Aliciny pohyby, Alicin pohled, vůně, popraskané rty, hlas, výraz Aliciny tváře, když mi předčítala básně Mirča Ivněska. Kůže na jejich rukou, dotýkajících se mých rukou. V případě, že by mě někdo nutil, abych se rozpomněla, položila si otázku, od kdy a proč jsem si přála jít do Kluže, proč právě do Kluže, byla bych mohla bez obtíží poukázat na tábor, na kterém jsem byla s Alicí a kde jsme mluvili o fakultě, kam spolu budeme chodit, o fakultě, co se nás zdála pojit společnou budoucností, takže slovo fakulta jako takové splývalo se jménem Alice. Na mysli by mi vytanul klub, kde se mi vyprávěla o tom, jak jsem si podala žádost, její radost na Messengeru, když mi oznámili, že jsem přijatá. Ale všechny útržky z mého života z období před Alicí jakoby zmizely, nebo je zahalila mlha tak hustá, že jsem je odtamtud jen s obtížemi dolovala. To léto můj život ztratil jakoukoliv kontinuitu, pokud kdy nějakou měl. Její pochůzky po městě byly jedinou pohnutkou mých pochůzek. Má pozornost se upnula k představě, že budu docházet na fakultu jen proto, že mi Alice napsala, že jí už začínají přednášky a mohli bychom tam chodit spolu. Třeba už mám taky přednášky a můžeme jezdit stejným autobusem, vždyť přece bydlíme blízko sebe. Nevěděla jsem, jestli nějakou přednášku mám nebo ne.
O univerzitě jsem nevěděla nic. Od chvíle, kdy jsem do Kluže přijela, uplynul už skoro týden. A já ho trávila tím, že jsem celý den pod mě sledovala seriály. Zatáhla jsem závěsy, aby byla pořád tma. Nesnášela jsem pohled na světlo. Pojídala chipsy, lačně pokuřovala balíčky cigaret z Moldavska, které se mi podařilo na celnici ukrýt. Čekala na zprávy od Alice a s velkým přemáháním krmila Vladovi kočky a vyměňovala jim stelivo a vodu. Když mi napsala, oblékla jsem se a vydala se na zastávku, šla jsem tam, abych se jí dál líbila a nepůsobila jako nějaká maniačka a abych s ní ještě pár desítek minut pobyla cestou v autobuse. Chovala jsem se nenuceně, uvolněně, jako by se za mými zády odvíjel celý jeden život. Spousta činností, souvislostí, které mě mohly kdykoliv uchvátit a já si mezi nimi zachovala nezávislost. Na fakultě jsme se potkali s Razvanem, který k mému překvapení učil právě v prvním ročníku, tom mém. Měl nějaký nepovinný předmět. Taky bych chtěla chodit na tvé přednášky, řekla jsem mu v návalu snaživosti nebo z jakéhosi sebezničujícího popudu, protože všechna ta posedlost Alicí, kterou jsem si postupně vypěstovala, byla posedlost její nepřítomností, představou, že je pořád s Rozvanem a ne se mnou, že s ním spí, že spolu mají sex a my dvě jsme si jen líbali a ostýchavě dotýkali. Že jeho život je trvale obohacen o její kroky, její přítomnost, lehce se přenášející z jednoho místa v domě na druhé. Že jsme se vídali jenom v obchodech, v autobusech nebo v nejlepším případě krátce u kávy u Vlada na dvorku. A to mi připadalo na jedné straně nespravedlivé, protože se s námi oběma seznámila současně, protože měla s každým z nás poměr, jak sama říkala. Nespravedlivé bylo, že jemu dávala tolik a mě skoro nic. Nespravedlivé bylo, že mě krmila sladkými slůvky, když mi toho nemohla dát víc. A na druhé straně jsem se nenáviděla. Myslela jsem si, že si to možná ani nezasloužím. Co jsem, abych něco požadovala od té nádherné ženy, inteligentní, krásné a nadmíru nadané básnířky, která už měla poměr s jiným spisovatelem ze současné literatury Ro? Co jsem já mezi všemi těmi jejími mužskými? Nicka. Byla jsem nicka. Nula. Upnula se na mě jen zázrakem a já bych udělala dobře, kdybych se těšila z toho, co mi poskytovala. Poněvadž víc bych tak jako tak nikdy nedostala. A protože jsem ji milovala, milovala jsem ji, mělo mě to těšit a dost. Jenomže mě to těšit nemohlo. Zažívala jsem jenom prudkou bolest z odloučení, hlubokou abstinenční depresi, posedlost jít i hledat, být hlavou o zeď, najít je co nejdřív, vydupat si ji třeba ze země, uždíbnout si z ní kousek, políbit ji, nasytit jí své oči i chřípí, ukojit se. Nikdy by to nebylo uspokojivé, úplné, dostatečné, tak jako nelze vytěžit přítomnost z nepřítomnosti. Na nejvýš získáte ohavnou náhražku. A je jisté, že má vnitřní poranění mi nepřivodila ona, ta byla dávného data, ale zapadala do nich perfektně a to, že mě zanedbávala, je nevyléčilo. Právě naopak. Děkuju. Už jsme tady trošku nakousli téma moldavské poezie. Tereza říkala, že se mu pro jistotu vyhnula, protože se necítila silná v kramflecích, což je naprosto pochopitelné. Ale mě by přesto zajímalo, asi to bude tady otázka na pana Našince. Má moldavská poezie taky nějaký specifický směr, třeba jako byl oneirismus v rumunské literatuře? Je něco, co třeba ze současné moldavské poezie můžeme číst v českým překladu, nebo jak se vůbec český čtenář může seznámit s moldavskou poezí v překladu? Tak seznámit se s ní může těžko, protože přeloženo není vůbec nic. Ne. Ne.
No, nevím, co bych k tomu řekl, protože i pro mě je to trošku teda inkognita. Velký potenciál pro překladatele. Velký potenciál to bez pochyby je, protože ta poezie je velice, já bych tak řekl, košatá. A každoročně vychází i takové almanachy těch nejlepších básní, které se za daný rok urodily. Já jsem to sledoval právě v období té angažované politicky a jaksi emancipační, národně emancipační poezie počátkem 90. let, ale potom, když jsem začal překládat Aurelia Busuyoka a potom Čokana, tak už jsem to nějak pustil ze zřetele, bohužel. No, no a antologie pro Štengla, no. No jo, tak... Listinný důkaz, že něco přeloženo no, bylo. No, ale to jsou drobničky. Ale už v roce 2012. Ale můžeme říct, že Plav i opět zde je průkopníkem. To je, to je. A uvedl moldavskou poezii to vám českému čtenáři. To vám nikdo nesebere. Měli bychom pár let počkat, až zase tak, přijde tak, Moldavsko tak. Na řadu. Ano, ano, ono se to taky bude hůř překládat, zvlášť taková ta velice současná poezie, kterou píše třeba Emilian Galaj-Kupoun. To je... No, no, no. No, to je ono. Jo. Třeba jak jsme tady zabrousili do problematiky Podněstří, tak v poetickém čísle by se dalo zase zabrousit do Gagauzie, protože Dumitru Krudu mě teda sdělil v rozhovoru, že naprostá většina gagauzských autorů jsou básníci, že tam snad byl napsaný za celou dobu existence nebo historie jejich literatury jenom jeden román a jinak jsou to všechno básně, takže tam by se určitě taky dalo něco vytěžit. Akorát, že rusky. To je otázka, jestli se někomu bude chtít, no ale... Je to na záznamu, no, takže se to dá dohledat a zaznělo tady, že by to bylo potřeba, takže možná... Co řekneme, může být použito proti nám. Možná ne Tereza, ale nějaký jiný překladatel či překladatelka se toho jednou chopí. Počkáme pár let. Tak, děkuju. Jakým způsobem může třeba moldavská literatura reagovat na současný politický vývoj? Protože ten, alespoň já, ale myslím si, že spousta lidí v České republice docela sledujeme to, co se děje v Moldavsku. To, jakým způsobem se tam Rusko snaží získat vliv. Myslíte si, že na to poezie nebo obecně literatura stihne nějakým způsobem zareagovat? To znamená, že v reálném čase budou moldavští spisovatelé reagovat na tu politickou situaci, která se tam právě odehrává? No už se stalo. Kromě Dumitra Krudu. Dumitru Krudu, ten skutečně v té poslední knize reaguje na ty nejnovější události. Tam je jedna povídka poměrně obsáhlá, asi 25 stránek, která zase z takového toho ironického hlediska podobného, nenazíraného z podobného úhlu, jako ta povídka o té stávce. Účast v podstatě volky nevolky, jemu jde o jakousi jeho bývalou známost ze střední školy, která si mezi tím vzala i bývalého aparatčika. On je sleduje na ty protivládní demonstraci, ačkoliv proti vládě nic nemá, ba naopak. Jo? A tam prostě jsou i hesla, která byla použita na těch demonstracích organizovaných ze zahraničím tím Ilanem Shorem. Tam jsou hesla prostě proti Maje Sandu a tak dále. Čili on reaguje
Jako kdyby to bylo v přímém přenosu, měl člověk dojem, protože já si občas pustím doma Voče a Basarabiej a tyhle ty organizované procesy pořád trvají, že? Takže navíc Dumitru Krudu, ten je jako téměř denně demonstruje před ruským velvyslanectvím. Ten je, myslím, nejaktivnější na té spisovatelské frontě v tomto ohledu. Ale je jisté, že se to pochopitelně v literatuře obrazí, to je nepochybné. Děkuju. Teď možná je čas dát prostor i otázkám z publika. Pokud by někdo se chtěl zeptat na něco překladatelů nebo autorky koncepce, tak může. Pokud někoho napadla nějaká otázka, která se týká aktuálního čísla nebo apel na to, aby nějaké další číslo vzniklo, které by se zabývalo moldavskou literaturou, tak je prostor. Zatím zdá se není dobře. Doufám, že jste si zakoupili alespoň číslo a že nějaká otázka ve vás třeba vystane při četbě těch skvělých překladů. Aha, výborně. Ale nemusíte dávat, já vidím, bude to vody pásně. Budete nasazovat. To se nahrává. No, já teda spoznávám moldavskou literaturu hlavně vďaka tu na pražským prekladatelom. A já jsem nadobudla taký dojem, že ona je aj preto taká kvalitná, že ona vlastně je napájana z dvoch zdrojov. Mnohí tí moldavskí spisovatelia študovali aj v Moskve a tam vieme, že tam sú tie literárne inštitúty a oni, niekedy mi to prípada profesionálnejšie, napríklad napísané po tej stránke teda literárnej, aj teda tej stavby a všetkého, že je to niekedy lepšie ako slovenská literatúra, mám taký pocit, že tá sa tak nejak u nás to školenie profesionálne bohužiaľ zaostáva a ja to cítim, že napríklad tí moldavskí spisovatelia majú ako to literárne školenie. A navyše potom, ako sú napájani aj z toho rumunského zdroja, kde tá rumunská literatúra je tiež, má svoju úroveň už od medzivojnového obdobia minimálne. Takže ako, myslím si, aj to je základ tej kvality tej moldavskej literatúry. Tak to len taký malý postreh. Já chci jenom říct, že naprosto souhlasím s tím, co tady řekla kolegyně Hilda Bunčáková. Já když jsem překládal první knížku Juliana Čokana, než zemřel Brežněv, tak u některých čísel jsem měl podobný pocit, jako když jsem četl Čechova třeba. Jo, takový ten soucit s obyčejným člověkem zase v té poslední knize nazvané Clown, tak tam zase můžeme vysledovat určitý vliv Michaila Bulgakova. Nechci říct epigonství, ale určitý vliv, i když mohli bychom to pojmout obecně, že jde de facto o jisté oživení faustovského mýtu. Ale... Takže plně s tím souhlasím, že tyto dva zdroje jaksi jsou. Je to, myslím, jeden z mála zdrojů toho dobrého, co ze strany velkého východního bratra do toho Moldavska přišlo. Alespoň něco. Nějaký další komentář nebo dotaz z publika? Dobře, tak v tom případě... Ano, ano. Biografická.
Já myslím, že v předvečer narozenin už se dá gratulovat k narozeninám. A já bych využila této příležitosti, že jsme se tady sešli rumunisté a přátelé rumunské literatury. Využiju k tomu, že v předvečer narozenin pana doktora Jiřího Našince mu všichni popřejeme hodně zdraví, hodně sil, dobré oči a dobrou inspiraci pro další krásné překlady nejen z moldavské literatury. Hodně zdraví. Všechno nejlepší. Děkuji, Libuško. Děkuji. Víte, že já si na ty oslavy moc nepotrpím, protože bohužel jsem se narodil v den, kdy se narodil i Adolf Hitler a neblaze proslulý generál Lebeď, což samo o sobě je dosti smutné. Prorok Mohamed. Jsou i jiní méně profláknutí, Adrián Maniu, Emmanuel Bauer ve francouzské literatuře a tak dále. Tak naštěstí tu máme spoustu vína z ambasády a můžeme si připít na vaše zdraví. Pouze na vlastní nebezpečí. A můžeme tedy se podívat na třetí ukázku, kterou je Dumitru Krudu, je to tak? Tenhle autor se mi četl hrozně dobře, protože nějakým způsobem míchal ty velké a malé osobní dějiny a bylo to nesmírně zábavné. Opravdu, často jsem se u toho čísla nahlas smál. Některé ty texty jsou nesmírně závažné, ale některé to krásně vyvažují a nějakým způsobem odhalují něco, co mě jako čtenáři české literatury hrozně blízké. Takže za to moc děkuju překladatelům, že mi to umožnili číst v českém originálu, v českém převodu. Narozeniny s brinzovými taštičkami. Položila jsem sáček s brinzovými taštičkami na váhu a zmáčkala tlačítko. Z váhy vyjela etiketa, na níž stálo, že v sáčku je kilo a 10 deka a já jsem si rychle v duchu spočítala, co by mě to stálo. 80 lei, tedy příliš mnoho, vzhledem k tomu, kolik jsem měla u sebe. Nadzvedla jsem trochu sáček nad váhu, aby se částečně opíral o ni a částečně visel ve vzduchu. Jen jsem ho maličko nadlehčovala špičkami prstů a znovu jsem zmáčkla tlačítko. Podle nové etikety, která z váhy vyjela, by mělo být v sáčku 700 gramů. A já jsem znovu v duchu přepočítala, kolik bych za to musela zaplatit. Ani tolik jsem u sebe neměla. Jenomže jsem si nechtěla vzít jen polovinu taštiček, které byly v sáčku, protože co by mi pak zbylo? 2, 3 taštičky? Ani víc, ani míň. Ale k čemu by mi byly 3 taštičky? 3 taštičky hlad akorát rozdráždí, nic jiného. Já nejsem v jídle vybíravá. Ráda jím hodně a dobře. A navíc... Moje oblíbené jídlo je právě tohle. Taštičky s brinzou. Stačilo mi podívat se na ně a začaly mi téct sliny. Rozhlédla jsem se kolem dokola, abych se ujistila, že mě nikdo nesleduje. A znovu jsem nadzvedla sáček s taštičkami nad váhu. Tentokrát ale ještě výš do vzduchu. Držela jsem ho 2 prsty a sáček se sotva dotýkal chladného kovu váhy. Na němž neležely všechny taštičky, ale jen 4 nebo 5. Většina zůstala viset ve vzduchu ve znatelné vzdálenosti od váhy. A když jsem teď znovu zmáčkla tlačítko, vyjela mi další etiketa, na níž stálo, že v sáčku je jen 350 gramů. Za 350 gramů tu nechám jen 40 lejí. Konečně jsem byla doma. Ačkoliv počet taštiček v sáčku zůstal stejný, etiketa teď ukazovala jinou hmotnost, třetinovou, která lépe vyhovovala mojí peněžence a i mně se báječně hodila. Prodavač, mladý holobrádek, si ničeho nevšiml. Ačkoliv si několikrát sáček prohlédl ze všech stran, něco mu na něm bylo podezřelé, ale nevěděl co. Jakoby byl těžší, než stál na etiketě. Naštěstí ho ale nešel převážit.
Vyvázla jsem z toho jen o fous. Nechtěla bych, aby mě nachytali na švestkách a hlavně jsem si nepřála, abych právě dnes na své narozeniny zůstala bez taštiček. Celá šťastná jsem vyšla z obchodu ven. Znovu se mi podařilo napálit ty nafoukané milionáře, kterým jsou chudáci důchodci ukradení a které nikdy nepřestane bavit zvyšovat ceny. Parádně se mi napálila. Dokonce na své narozeniny radovala jsem se, až jsem si málem začala na ulici prospělovat. Už z předsíně jsem slyšela, jak v kuchyni kape voda. Kapy, kap. Zlékla jsem se a vstoupila do kuchyňky. Z kohoutku se postupně oddělovala kapka po kapce a padala do vědra. Přišla jsem blíž a nadšením jsem zahvízdla. Vědro bylo skoro plné. Část vody jsem odlila do hrnce na brinzové taštičky a zapálila jsem sporák. Kapky dál dopadaly do vědra. Došla jsem k vodoměru, abych se podívala, jestli se točí. Netočil, zatleskala jsem vesele. Byla jsem šťastná, protože jsem používala vodu, aniž bych za ni platila už několik měsíců. Od té doby, co jsem přišla na tuto metodu, jak napálit vodovody a kanalizaci. Měla jsem náladu víc než skvělou, a tak jsem zavolala Jelizavetě Petrovně, aby ke mně přišla co nejrychleji, než taštičky vychladnou. Byly to narozeniny s brinzovými taštičkami a Jelizavetou Petrovnou u stolu. Když mi mužský umřel a holka se odstěhovala do Kanady, co jiného bych si na své narozeniny mohla přát? Ty taštičky byly opravdu dobré. Děkuju. Myslím si, že tohle hezky ukazuje i tu šíři a specifičnost moldavského humoru, který reaguje na inflaci, a je to téma možná až moc aktuální. Ani mi nedošlo, že skončíme zrovna na takovouhle notu. No, mě to připomnělo, jak jsme jednou v Tesku zkusili u samoobslužné pokladny zadat arašídy místo kešu, nebo co jsme to udělali, a taky to, na to nikdo nepřišel. No, tak... Tematizuje nějakou každodenní zkušenost. No, každodenní zase ne, ale... Občasno. I've been there. Moc vám děkujeme, že jste dneska přišli a že jste si vyslechli debatu, a nyní vás zveme, abyste s námi vypili trochu toho skvělého moldavského vína z ambasády, které tu stále máme, takže nemusíte nikam odcházet a počkejte, až vám naplníme číše. Pokud byste chtěli věnovat plavu nějaké dobrovolné vstupné, tak vás touto nenásilnou metodou něžně upozorňujeme, že můžete, ale nemusíte. Děkujeme moc a přejeme hezký večer.